Přátelé, kamarádi, dobrý den, já vás zdravím u dalšího videa a na dnešní téma mě přivedla moje osobní zkušenost v nedávné době, takže si to střihneme bez scénáře, bez všeho, budu mluvit jenom o tom, co jsem zažil, jaký na to mám názor, pár dní jsem nad tím přemýšlel a bude mě potom ve finále zajímat, co si o tom myslíte, takže potom klidně napište do komentářů a dejte vědět. Téma bude zaměstnávání lidí s postižením. Jo, říkáte si asi, co je na tomhle k řešení, jako lidi s postižením jsou, někdo pracovat může, někdo pracovat opravdu nemůže vzhledem ke svému zdravotnímu stavu. Někdo pracovat chce, někdo pracovat nechce. Tahle část lidí je mezi námi taky, přiznejme si to. Jenomže ono to není až tak úplně jednoduchý. Člověk může pracovat u kterýhokoliv zaměstnavatele si bere, může dělat, co obaví, může si udělat živnostňák, může dělat sám na sebe. V tomhle žádné omezení nejsou. Ať jste člověk s nějakým postižením nebo nejste, můžete dělat to, co zvládnete, to, co vás baví a to, po čem je poptávka. Potud je to v pořádku. Ale bohužel, nebo z mýho pohledu bohužel, si můžeme zaměstnavatele rozdělit na dvě kategorie. První kategorii je klasický firma, klasický podnik, klasická firma, která prostě jede, generuje nějaký zisk, rozvíjí se a jen tak Minix Tinix zaměstnává nějakého člověka, který má sice nějaké postižení, ale i přesto nebo i s tím postižením podává takový výkony a má takový skill, takový znalosti, že se té firmě vyplatí ho normálně zaměstnat, dává mu mzdu a má ho zaměstnaného na částečný, poloviční nebo klidně plný úvazek, záleží na domově. Tady není co řešit. Ale pak je další typ podniků nebo zapsaných spolků nebo případně příspěvkových organizací, či nějakých jiných subjektů. Pravděpodobně to může být asi SROčko, nevím, nemám to až tak zmáknutý, když tak mě doplňte, opravte. Ale každopádně jde tam o to, že ten subjekt zaměstnává nějaké procento lidí s postižením. Mám pocit, že to je více 50% všech zaměstnanců, ale nejsem si úplně jistý. Ale je tam tahle podmínka, že zaměstnává určité procento lidí s postižením. Možná, že jsou tam ještě nějaké další podmínky, nevím. Jo, je to možný, říkám, už jsem to říkal, klidně mě doplňte, rozepište to, můžeme si o tom potom udělat dole pod videem diskuzi. Ale takováhle firma, která všechny ty podmínky plní, tak si může zažádat o příspěvek na zaměstnání lidí s postižením. To má za následek to, že ten člověk s postižením dostává mzdu a zhruba 2/3 z té mzdy doplácí zaměstnavateli stát. Takže pro příklad, když člověk s postižením dostává, dejme tomu, na půl úvazek, mzdu 15 000 korun, tak zaměstnavatele to stojí 5 000 korun a 10 000 korun zaměstnavateli doplácí stát. Teď jsem to samozřejmě hodně zjednodušil, protože tam máte odvody, ale pro zjednodušení nám stačí ta znalost, že zhruba 2/3 mzdy doplácí stát v rámci příspěvku na zaměstnanost. Na ten příspěvek
má nárok pouze ten podnik, který plní ta daná kritéria. Dobře, OK, proč ne? Takové podniky jsou to různé chráněné dílny, různé, já nevím, zapsané spolky, které sdružují třeba klienty s jedním typem postižení a vyvíjí nějakou další činnost, různé neziskovky. Jo, jsou. Ale dá se tady narazit na problém, na který nakonec, pokud si to nepohlídáte a nevíte to, tak na to nepřijdete hned. A přijdete na to třeba až v polovině nebo na konci druhého čtvrtletí. A ten problém může být docela zásadní. A to ten, že jako člověk s postižením máte víc zaměstnavatelů. Jo, může se stát u jednoho zaměstnavatele děláte faktury, děláte účtařinu, není to moc, ten zaměstnavatel je malej, takže tam máte úvazek 0,2. A říkáte si, hele, to je dobrý, moc mě to nevyčerpává, mám ještě čas, najdu si ještě nějakého tadyhle jiného zaměstnavatele a budu třeba psát články do nějakého internetového deníku. Záměrně neříkám, že budete někde v chráněné dílně šít ponožky nebo lepit pytlíky, což je taky možnost. Je to taky práce jako každá jiná, je potřebná a v mnoha případech to může být maximum toho, co člověku to jeho postižení a ten jeho handicap dovoluje, ale člověk s postižením může dělat spoustu jiné práce. Sám jsem toho důkazem. A řeknete si, dobře, tak budu ještě tadyhle psát do nějakého deníku. Ten deník splňuje ty požadavky, že si chce taky podat žádost, stejně jako ta první firma, u které děláte účetnictví. A zaměstnává, dejme tomu, na 0,3. Nebo taky 0,2, to je jedno, že dohromady budete mít úvazek 0,4, což je v pohodě a dá se to zvládnout. No jo, jenomže teďka máme dva zaměstnavatele, z nichž oba dva si požádají o ten příspěvek na mzdu v rámci podpory zaměstnávání lidí s postižením. Ten zaměstnavatel, který je první, vám za to účetnictví vyplácí mzdu třeba, já nevím, 3 000 měsíčně. Bere na vás ten příspěvek, všechno je v pohodě. Jo? To znamená, že stát mu dává 2 000, on ze svýho dává 1 000, vy dohromady máte trojku. Super, paráda. Teďka zajdete za tím druhým potenciálním zaměstnavatelem, který vydává nějaký ten internetový deník, pro který chcete psát. Podepíšete smlouvu. Dobře, možná se vás zeptá, jestli jste ještě někde zaměstnaný. Vy mu to řeknete, nebo řeknete, to záleží na vaší nátuře. Ale dobrý. Asi byste mu to měli říct, to jako jo. I když, no, ale asi jo. Ale dobrý. Podepíšete smlouvu, pracujete první čtvrtletí, druhý čtvrtletí, najednou je teda půlka toho druhého čtvrtletí a ten zaměstnavatel, který vám dává mzdu, si podá tu žádost na příspěvek na zaměstnanost. A teď, co se stane? Ta žádost mu bude zamítnuta s tím, že už na vás někdo ten příspěvek čerpá. A že prostě šmitec. Jednoho zaměstnavatele už máte a máte šmoulu. Jak říká jeden český youtuber, mně se to strašně líbí.
Máte Šmoulu, máte Smolíka a najednou je problém. Protože ten vydavatel toho internetového deníku s těma penězma počítal. Počítal s tím, že mu přijdou a teď jako oni mu nepřijdou a teď jako co nastane? Nastane úplně šílený peklo, jestli máte nějakého jiného zaměstnavatele, nemáte. Jo, a teď si vemte situaci, že u toho prvního zaměstnavatele máte mzdu 3 000, takže tam stát doplácí 2 000, ale u toho druhého zaměstnavatele máte mzdu 15 000. A tam by stát měl doplácet 10 z těch 15. A najednou těch 10 tisíc za měsíc prostě nepřijde. Takže to máte za čtvrtletí a půl, to máte nějakých 60 tisíc prostě díru, sekeru. A teď za kým to jde? Jde to za váma, že jste zaměstnavateli neřekli, že už si na vás někdo tenhle ten příspěvek uplatňuje. A kdo vám řekl, že to máte říct? Že kdo vám řekl, že tenhle ten příspěvek si ten zaměstnavatel uplatňuje? Jo, možná to někde zaznělo, když jste uzavírali smlouvu, ale tam zazní takových věcí a člověk si pohlídá primárně ty daňové věci. To znamená, že prohlášení k daní můžete mít podepsaný jenom u jednoho zaměstnavatele. Jo, to je taková běžná věc, kterou si pohlídáte, o který víte. Takový ten růžový papír. Ale tenhle ten příspěvek, to je věc, kterou běžně člověk neřeší, tím spíš ne, že ne každý zaměstnavatel to řeší, ne každý zaměstnavatel na něj má právo. Jo, a teď jako, co budete dělat? Dáte u toho prvního zaměstnavatele výpověď, protože toho druhého máte vyšší mzdu. Dobře, tím to nějak jako napravíte do budoucna. A teď co s tou sekerou? Zaplatíte ji tomu druhému zaměstnavateli? Pomůžete mu? Nebo to necháte skoupat? Jakože měl si mi to dát písemně, měli jsme to řešit ve smlouvě, a nebo se budete snažit domluvit, nebo se budete soudit, jako těžko říct, ale věřím tomu, že pokud nějaký firmě najednou chybí 60 tisíc, a nemusí to být u jednoho zaměstnance, může to být u vícero, a když se nám to sejde, tak to může být problém. A co s tím? Vy jako člověk můžete mít víc úvazků, ale příspěvek na zaměstnanost si může nárokovat jenom jeden zaměstnavatel. To je trošku blbě. To je prostě pitomý. Jo. Protože u prohlášení k daní je to jasné. Daně platíte vy jako za sebe, jako za osobu, jde to za váma. Doplatek platíte ze svého účtu, přeplatek vám vrací na váš účet. Žádný problém. Ale s tímhletím příspěvkem na zaměstnanost, ten jde, jasně, můžete říct, že v rámci složek mzdy jde taky na váš účet. Ale vy ho na té pásce nevidíte. On jde zaměstnavateli a jde hlavně zpětně. Jo? Takže co teď s tím? To je prostě blbě. A já jsem přemýšlel, jak by to šlo vyřešit. Ne teda, že bych měl nějakou ambici psát zákony, to vůbec ne, na to nemám znalosti ani vzdělání. A politické ambice taky úplně nemám. Možná trošičku, ale nejsem nějaký aktivní, spíš mě politika zajímá. Jak by to šlo vyřešit? Když bych byl hodně pravicově zaměřený, tak řeknu, že to zruším bez náhrady. Což byla první věc, která mě napadla. Ale tam se potom dostáváte opravdu regulérně do problému, že spousta lidí
by nemohla pracovat. Protože ten pracovní výkon, který jsou schopni podávat, by nedostačoval zaměstnání na klasickém otevřeném trhu práce. Opravdu to tak je. Ty lidi za to nemůžou, ale prostě ten handicap jim klade taková omezení, že se tam dostáváme do problému. Dobře, tak by to šlo udělat jinak. Uděláme ten příspěvek na mzdu adresně na osobu. Jak to udělat? Musel by se ten člověk, ten zaměstnanec s postižením, by se musel trošku posnažit. To znamená, pobíráte důchod, pobíráte příspěvek na péči, ještě si chcete přivydělat. Děláte u dvou zaměstnavatelů, neřešme, jestli zaměstnává nějaký poměr lidí s postižením nebo nezaměstnává, protože příspěvek jde na osobu, takže můžete být zaměstnaný, kde chcete. Tím odpadá jedna byrokracie. Ale samozřejmě přijde další. Ale ta půjde spíš za člověkem, který pracuje, za tím zaměstnancem. Jste člověk s postižením, máte objektivně nějakou nižší výkonnost, jsou s vámi spojeny nějaké vyšší nároky, třeba na jednorázovou úpravu bezbariérových prostor, ale ani nemusí být. Ale dobře, jste člověk s postižením, který pracuje, chce pracovat. Fajn. Domluvíte se zaměstnavatelem, který vám řekne, hele, jako já ti nemůžu z těchto objektivních důvodů, protože máš třeba z důvodu svého postižení máš nižší výkonovou normu, jo, nebo nezvládneš to tolik, co zaměstnanec bez postižení. Já ti nemůžu platit úplně plnou mzdu, kterou bych ti normálně na půl úvazek dál. Prostě bohužel to nejde. A teď neřešme diskriminaci, je to prostě faktická věc. Pokud jste vozíčkář, třeba například, tak ty kolečka z podzadku vám nikdo neodpáře. Můžete si je možná vygumovat ve Photoshopu a dát tam židli, ale to je asi tak všechno, čeho tím dosáhnete. Jo, takže nemůžu ti dát takovou mzdu, kterou bych ti normálně dal. Protože ta práce, kterou zvládneš odvést, by tomu neodpovídala. Dám ti 5 000 korun. A dám ti potvrzení, že jsi u mě zaměstnaný na týdle a týdle pozici. OK, dostanete potvrzení a dodáte papír. Klidně datovkou, jsme v elektronické době, proč běhat s papírem. Pošlete na datovku, jsem zaměstnaný na týdle a týdle pozici. Předpokládám, že z logiky věci by to mělo jít na úřad práce, protože v tuhle tu chvíli nastupuje úřad práce a řekne OK, fajn, děláte třeba v Praze na pozici webového designéra a v Praze na pozici webového designéra je platový rozmezí u lidí, kteří začínají zhruba takovýhle. Řekněme, ať se to dobře počítá, 15 000 korun. A vám zaměstnavatel dává 5. OK, je to objektivní důvod, máte postižení, snažíte se, makáte, my vám pomůžeme. My vám to doplatíme do té mzdy, která je průměrně ve vašem okolí na téhle pozici běžná. Jo, úřad práce by měl mít přehled o trhu práce v místě, kde je ta práce vykonávaná a měl by průměrně vědět, jaká výše je té mzdy. A teď samozřejmě, že jo, mohli byste se tam dál bavit, jestli jste na juniorní pozici, jestli máte už pokročilejší znalosti a tedy bylo by to na nějaký další
jednání, pokud byste chtěli. Pokud ne, stačí vám tenhle ten doplatek, OK. Budete dělat k jiný firmě paralelně s tím webovým designem. Ještě budete, já nevím, baví vás procházky, tak si řeknete, nebudu se jen tak tupě procházet, budu u toho i roznášet noviny. Tam dostanete za to 200, zase dáte datovku zprávu úřadu práce a ten vám řekne OK, normální cena za tuhle tu práci je plus minus 500 korun v tom místě, ve kterém vy děláte. My vám to do těch 500 korun doplatíme. No jo, a co když vám bude chtít zaměstnavatel dát víc? Tak vám to ten úřad práce zkrouhne a budete zase na stejným. Ne, proč? Když vám bude chtít dát víc, tak ať vám to dá jako osobní hodnocení. To může stát úplně mimo. A bylo by to. A ten příspěvek by zůstal, ale šel by adresně za zaměstnance. A měli by na něj nárok všichni, kdo by se trošku posnažili. Komu by to stálo za to, kdo by měl pocit, že zaměstnavatel, nebo pocit, kdo by viděl, že zaměstnavatel mu nemůže dát takovou výši mzdy, kterou by si zasloužil, nebo kterou by chtěl, a kterou by dostal, kdyby to postižení neměl, tak se trochu posnaží a ten stát mu pomůže. Proč ne? Ale takhle, jak to je teď, tak vám může vzniknout problém, který jsem tady popsal na začátku a vybrusli z něj není vůbec sranda. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte, jak byste to třeba udělali vy. Mně to takhle napadlo tak nějak, jak se říká, na koleni. A rozhodně nemám patent na rozum, takže určitě by to šlo vymyslet i nějak jinak. Líp, možná hůř, možná když se sejdou dva blbý nápady, vznikne z toho jeden dobrý. Dejte mi vědět. A třeba to tady nějak rozjedeme a budeme hnacím motorem ke změně. Tak jo, mějte se krásně. Díky, že jste se dívali a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, ať mi ten kanál trošku roste, když už jsem se do toho pustil. Díky, čau.